Ahoj, já jsem Kári a zdravím všechny fanoušky freestyle fotbalu a fotbalových triků. Ahoj, já jsem Dudis a rádi bychom vás tímto pozvali na druhý turnus freestyle fotbalového kempu. Tento kemp se uskuteční 26.10. až 30.10. tohoto roku v hotelu Sportcentrum v Brandýsi nad Labem. Vůbec první freestyle fotbalový kemp v České republice, který se pořádal letos v březnu, se nadmíru povedl, a proto jsme se rozhodli uspořádat druhý turnus. Freestyle fotbalový kemp je určený opravdu pro každého, kdo má rád novou techniku s fotbalovým míčem. Stačí vyplnit na webových stránkách závaznou přihlášku a vidíme se na kempu. Ahoj, mějte se krásně.